Tak tento oltář pochází z hrobky nižšího úředníka. Tak čím je zajímavý? Ten oltář je zajímavý vůbec tím, jak vypadá, protože když ho zařadíme do nějakého vývojového kontextu, tak velice snadno můžeme zjistit, že se naprosto vymyká. A to vysvětlení je pravděpodobně následující. Sanchu Ptah byl, jak už jste sám řekl, níže postaveným hodnostářem, který zodpovídal za část sípek v hlavním městě. To je jeho oltář. Ano, to je jeho oltář. A protože zřejmě jeho mění nebylo tak vysoké, jak by si sám přál, tak musel se rozhodnout, jakým způsobem zajistí svůj posmrtný život. Rozhodl se investovat do tohoto oltáře a postarat se o to, aby na něm bylo všechno, co na onom světě potřebuje. Takže je taková staroegyptská kniha mrtvých, takže tady můžeme vidět nádobu na očišťování, když vstupoval na onen svět. Máme tady velký krajíc chleba, podobně jako dnešní mexická tortilla s hlavními obětinama. S hlavními obětinami a s počtem tisíci kusů vždycky. Pak oltář, na kterém je 7 posvátných olejů, protože ve starém Egyptě ti hodnostáři byli podobně jako dneska takový trochu metrosexuálové, tak ty voňavky a olejíčky byly strašně důležitý. 2 bazénky na obětiny vody a piva, protože pivo bylo stejně jako v Čechách jednou z hlavních poživatin. A pak je tady vyobrazen Sanchu Ptah vždycky s jednou ze svých manželek, pokud víme, tak měl 2, pravděpodobně tu druhou si vzal poté, co se s první rozloučil, nebo poté, co zemřela. A jsou také tady vyobrazeny jeho potomci, takže celé to dohromady skládá takový mikropříběh této rodiny, v jejím čele stál právě představitel sípek Sanchu Ptah. Takže vy tady z takovýchto nálezů vlastně a takovýchto mikropříběhů zjišťujete co nejvíc o životě v tehdejším Egyptě? Ten styl práce skutečně spočívá v tom, že dáváme dohromady ty mikropříběhy. Velmi často se povede najít to jméno nebo hrobku hodnostáře, kterého známe z jednoho druhu pramene někde jinde, takže často jsme schopni o nich říct víc, než leskdo žijící dnes o svých prarodičích. To je jedna část věci. A druhá část je, že tyto mikropříběhy musí skládat to makro, to znamená, jak se staroegyptská civilizace vyvíjela v čase, a nejen ona, takže to připomíná, já rád připodobňuji ten příběh egyptologie slavným Chagallovým oknům v katedrále v Remeši, kdy ty sklíčka jsou ty mikropříběhy, jednotlivý archeologický projekty, sezóny, ale abyste postavil z toho ten ucelený obraz toho, jak lidi fungovali, jak řešili své problémy, tak potřebujete z toho vytvořit to Chagallovo okno, což se ne vždycky ale podaří. Písař Nefer, toho jste objevil přímo vy. Je pravda, že ho vykradači hrobů mohli ukradnout, ale neudělali to? To je zajímavá část jeho příběhu. Skutečnost je opravdu taková, že jeho hrobka, kterou jsme objevili v roce 2012, byla cílem vykradačů starověkých hrobek před několika stoletími, možná už ve starověkém Egyptě. A jako zázrakem se v jeho skalní hrobce dochovaly 2 části. Jednak nepřístupná místnost, která se říká serdáb v egyptologii, která obsahovala všechny tyto sochy, které tady vidíme, včetně Nefera, což je asi nejvzácnější nález toho serdábu, a jeho nepravé dveře, které se také jako zázrakem dochovaly. Když se podíváme na tuto sochu Nefera, tak ho uvidíme v typické sedící poloze písaře, který má rozvinutý papírový svitek, na který by jako úředník měl zapisovat administrativní detaily svého úřadu. Nicméně v tomto případě, protože to byla socha určená na onen svět, aby zajišťovala jeho věčnou podobu, tak na tom papírovém svitku vidíme texty, které se vztahují na obětiny, které mu měly být přinášeny v kapli, nebo které měl mít k dispozici na onom světě. Co je ještě velice důležité, je, že je skutečnost, že podobné sochy existují 2 na světě jenom ještě. Jedna je v pařížském Louvru a druhá se nachází v Káhiře v Egyptském muzeu. Takže sochy této kvality, nebo soch této kvality se ze starého Egypta nedochovalo tolik a z doby stavitelů pyramid máme možná 3,
které jsou v různých částech světa a Nefer je jednou z nich. A když mluvíme o výstavě Sluneční králové, tak je dobré zmínit i sluneční služebníky, protože Nefer jako vysoce postavený hodnostář byl představeným Sýpek v hlavním městě, byl představeným královské pokladnice, měl na starosti královské věci a zároveň sloužil jako sluneční kněz nebo kněz boha Rea ve slunečním chrámu v Abu Ghurábu. Takže na jednu stranu na výstavě vidíme krále a na druhou stranu tady máme i vysoce postavené úředníky, kteří se s nimi denně stýkali.